Na skupině Proč spíme se objevil dotaz, jak svítí tato žárovka. Tak jsme si ji sehnali. Máme ji tady. Wow, to je hnusný světlo, fuj. Tak ho změříme. Ovládá se sice telefonem, ale spektrálně vypadá takhle. Velký, obrovský modrý pík a zelená s červenou tam téměř není. Věrnost podání barev se taky někdo ptal, tak CRI je 88,7, ale teplota chromatičnosti na krabičce je napsáno 5000 Kelvina, je to 11 000 Kelvina, proto je tam tak vysoký ten pík. Fakt je to hrozný. Ovládá se to telefonem, takhle vypadá to ovládátko a teď to přesuneme někam třeba takhle do prostředka. Tak to má 9000 Kelvina a vypadá to stejně blbě. A když použijeme tu nejžlutější, která by měla mít 1500 Kelvina, tak je to monochromatický červený pík. Je hnusný, to světlo svítí šíleně, úplně bych se ho nedal ani do garáže. A když to posuneme o kousíček, třeba o 2 kroky, a u monochromatických barev se neudává teplota chromatičnosti, no tak je to pořád stejný, akorát se to snížilo. Intenzita a řekněme teďkonto, tam bude jenom bílá. Už se to rozbilo. Tak to vlastně do červeného píku se míchá bílá. Tragédie prostě, to spektrum je šílený úplně. To bych rozhodně nedoporučoval nikomu, aby používal před spaním. Tam ty barvy téměř nejsou. Jenom pro zajímavost, naše vité spektrálně, když svítí oranžově, tak je to velmi příjemná barva, protože má 3 budící píky a šířka v polovině výšky maxima je 60 nanometrů, což u monochromatického je tak 10 až 20. Takže ta barva je úplně jiná. Tadle a ta to jsou ty 2 barvy, podívejte se na ně. Ono to teda nebude asi na té kameře vidět, ale ve skutečnosti je to hrozný. Tady je jenom jedna čára červená, když to my máme složeno ze 3 čipů. Subjektivní hodnocení. Když rozsvítíte tady tu F něco, Filux, nebo jak se jmenuje, tak ten monochromatický pík tam dělá takové světlo, že se do toho nemůžete ani kouknout. A vité, velmi příjemná oranžová. Ne, že bych ji takhle chválil, protože jsem ji sám vymyslel, ale prostě ta barva je krásná jako oheň. Teď ještě na závěr jsme zjistili, že to ovládání nefunguje úplně korektně. Že když to přeskočíte z bílé na červenou, tak někdy tam ten zelený je a když jdete postupně na tu nejteplejší, tak ten pík zmizí. To znamená, to ovládání nefunguje úplně správně. Takže vy si myslíte, že máte nejteplejší a někdy, když jdete z bílé na nejteplejší, tak tam zůstane zelená. Když jdete z teple bílých na nejteplejší, tak se tam ta zelená odstraní. Ale vytvářet světlo pro relaxaci tím, že kombinuju, no tak takhle to právě nejde a takhle to no, taky nejde. Tak já nevím. Prostě takovou žárovku bych nechtěl ani kdyby mi ji někdo daroval. Teď. Tak jakmile skládáte oranžovou ze zelené a červené, tak červená zvyšuje krevní tlak. Monochromatická červená zvyšuje krevní tlak, protože je moc úzká. Je to moc úzké v polovině výšky maxima, to má 20 nanometrů. My máme první krok v polovině výšky maxima 60 nanometrů a nemáme vůbec zelenou a modrou. A ta barva, ta je příjemná, to se do toho můžete hodiny koukat, to je jako do ohně.